zlo jako v Rusku. Vyčerpaní úředníci odeslali dávky a stolní tenisté v Záblatí bodují. Je za námi další týden a v Bohumíně byl bohatý na zajímavé události, včetně předávání vysvědčení. Začínají zprávy z města na Soutoku. Vítejte! Dělníci se pustili do opravy střechy Národního domu ve Starém Bohumíně. Jak se ukázalo, je v havarijním stavu a rekonstrukci už nebylo možné dál odkládat. Zatékání, dřevomorka a houby osud staré střechy spečetily. Nová přijde skoro na 5 milionů korun. Generální oprava domu tím ale nezačíná. Město na ni nemá peníze. Pamětníci v loni sledovali tyto záběry s otevřenou pusou. Kdysi Nobel dobové schodiště se proměnilo v ruinu. Nahnilé trámy nesoucí podhled nevydržely a strop se zřítil. Ukázalo se, že Národní dům volá o pomoc. Letos v lednu se proto dělníci pustili do ozdravné kůry. Střecha je teda ve velmi špatném stavu po odkrytí vlastně všech míst, nebo těch míst, které máme doposavat odkryty. Jsou tam dřevokazné houby, je tam hniloba, vlastně to bylo způsobeno takovým masivním zatékáním přes tu střechu, které jako už několik let nebo desítek let tam působilo. Jako první dali dělníci do pořádku komíny na střeše, pak přišly na řadu podhledy. Ty už to mají spočítané a všude s výjimkou hlavního sálu, kde je ocelová konstrukce, je nahradí stropy nové. Nejnáročnější částí bude stržení staré a položení nové střechy o rozloze 480 metrů čtverečních. V této době se odkrývá strop nad ubytovací části, nebo to bývalo ubytovací části a těmi chodbami, s tím, že dochází k odkrývání stropní konstrukce ze spodu prozatím, kde se vlastně kontrolují nebo se postupně odkrývají ty stropní trámy a kompletně ta celá dřevěná konstrukce, která s tím souvisí. Jakým způsobem vlastně bude vznikat nová střecha pro Národní dům? Ta střecha se bude postupně odkrývat a postupně vlastně jako dělat nově. Samostatně se bude řešit určitě ten prostor nad schodištěm, kde ta střecha spadla, kde se bude postupovat úplně jinak, že se asi bude muset rozebírat ze zhora, to znamená stáhnout, strhnout nějak ta horní část a teprve potom tam budou moci přijít pracovníci, aby mohli pracovat, jelikož tam je i hledisko bezpečnosti těch pracovníků. Město při rekonstrukci spolupracuje se specialisty na dřevo. Podle prvních odhadů bude možné staré trámy kvůli napadení využít jen minimálně a hlavně jiným způsobem. Národní dům město koupilo od soukromého vlastníka v roce 2007 s cílem vybudovat v něm společensko-ubytovací komplex. Objekt je kulturní památkou, oprava se stále odkládá. Zatím jenom řešíme ty nejnutnější opravy, které jsou nezbytně nutné, proto jsme se pustili do opravy střechy. Máme na zcela jasno, co bychom chtěli v Národním domu udělat. Bohužel ty rozpočtové náklady jsou natolik vysoké, v řádu 70 až 90 milionů korun, že si netroufáme zatížit rozpočet města v době krize, kdy vypadáváme v příjmech z daní až 30 milionů korun ročně. Neuvažovali jste o rekonstrukci třeba po etapách, dejme tomu, jako je v případě střechy? Odborníci říkají, že tam bohužel etapovitě to nelze rozdělit, že ta rekonstrukce je natolik rozsáhlá, vlastně zasahuje do všech vnitřních rozvodů, do fasády, do střechy, takže ta střecha samozřejmě se dá udělat dopředu, ale ostatní věci nějak rozložit na etapy je velice obtížné. Práce spojené s opravou podhledů a výstavbou nové střechy dělníkům zaberou přibližně půl roku. Podle smlouvy mají být hotové k 30. červnu. Rekonstrukce přijde na 4 miliony 800 tisíc korun. Město náklady hradí plně ze svého rozpočtu. Mráz, jaký meteorologové nepamatují od poloviny 90. let minulého století. S takovým počasím se v uplynulých dnech potýkal Moravskoslezský kraj. Bohumín, situovaný poblíž nejníže položeného místa v regionu, nebyl výjimkou. Také zde mráz způsobil problémy. Meteorologové ve městě naměřili hodnoty hluboko pod nulou. Podívat se na teploměr znamenalo sjet zrakem hodně dolů k mínusovým hodnotám. Mráz nejen maloval po oknech, spoutal třeba Kališovo jezero a jindy tekoucí vodu podél břehů řek. Minimální teploty v Bohumíně dosahovaly v pondělí minus 14 stupňů a postupně každým dnem klesaly. Ve čtvrtek dosáhly minus 18,5 stupně Celsia. Maximální teploty byly v pondělí kolem minus 6 stupně Celsia, ovšem už ve středu dosáhly pouze minus 9 stupňů. Zajímavostí je, že kvůli teplotní inverzi bylo třeba v pondělí a v úterý na horách tepleji než v nížinách, třeba na vrcholu Lysé hory kolem minus 6 stupňů.
Ovšem byly i velmi chladná údolí, například Světlá hora v Jeseníkách, a tam jsme ve středu ráno naměřili těsně pod minus 25 stupňů Celsia. Že venku pořádně přituhlo, okamžitě poznali v Pudlově, v denním centru pro osoby bez přístřeší. Počet lidí bez domova se tady zvýšil o třetinu, skoro ke 30. V návaznosti na ty velké mrazy jsme otevřeli denní centrum, které normálně funguje pondělí, středa, pátek od 9 do 1. Teď funguje každý den a je to od 9 do 19.30 a hned na to navazuje služba noclehárny, která začíná od 19.30 do 9 do rána. V denním centru se podává teplý čaj nebo káva, případně i teplá polévka. Mezi prvními, kteří rozšířenou provozní dobu kvůli mrazu využili, byl pan František z Pudlova. Bydlí v malém zahradním domku a přiznává, že mrazivé noci jsou pro bezdomovce strašákem. Dnešní noc byla hodně mrazivá, ale třepal jsem se, jo. Bylo zatopené, tak jsem si sednul jako tomu pecu do křesla, tam jsem se zahřál, že jo. No a tak kolem 8:30 jsem šel do vedlejší místnosti, honem jsem vlez pod tu peřinu, zahřál jsem se, ale nejhorší zase je na ten záchod, že jo. Tak zase člověk vyjde ze zimy, než to zahřeje, aby to zase bylo teplo. No tak člověk přežívá. Takže tady máme v denním centru takový příručný malý šatníček, v kterém jsou věci opravdu, aby byly po ruce, to znamená třeba teď podlíkačky aktuálně, teplé ponožky, aby byly k ruce. Tady v druhé krabici máme šály, čepice, teplé ponožky, tak aby to hned jsme mohli třeba lidem dát, kteří to potřebují. Zimní oblečení ze zásob rychle ubývá, zvláště pánská zimní obuv teď chybí. Do šatníku mohou zájemci přispět přes ředitelství Charity na Štefánikově ulici. Krizový režim v denním centru zatím potrvá do 7. února, podle situace pak možná i déle. Pocitově to počasí může být ještě více nepříjemné. Takové výhled oteplení čekáme až v druhé půlce příštího týdne. Mrazivé dny mají i svůj příběh s dobrým koncem. Vyčerpané srnce, které podkluzovaly kopítka na zamrzlém záblackém rybníku, pomohly hasiči z Bohumína a veterinářka. Nechybělo málo a stát nestihl vyplatit dávky v hmotné nouzi tak, jak mu ukládá zákon. Úřady práce totiž od ledna používají nový počítačový program, který zatím funguje jen s velkými obtížemi. V Bohumíně se úředníkům nakonec podařilo dávky odeslat v termínu. Za cenu přesčasů, práce o víkendu a s pomocí bývalých kolegů. Tahle hromada dopisů je třídenní pošta klientům od jednoho jediného referenta. Dokládá, jak byly úřednice zavaleny žádostmi. Vyřizování příspěvku na živobytí a doplatku na bydlení havarovalo hlavně kvůli problémům s počítačovým programem Ministerstva práce. Ty potíže po té technické stránce samozřejmě byly. Navíc naše zaměstnankyně hmotné nouze museli do nové počítačové aplikace vkládat veškeré údaje potřebné pro vypočty dávek, pro jejich zpracování. Takže to období nebylo jednoduché a nedalo by se zvládnout bez mimořádného nasazení všech zaměstnanců hmotné nouze. Pracovalo se o sobotách, nedělích, přes čas až do pozdních nočních hodin. Jenže stát v lednu převedl na úřad práce jen 2/3 původního počtu pracovníků dávek. A tak mobilizovali své síly další oddělení a nakonec i bývalí kolegové. V té závěrečné fázi pak především, a musím to ocenit, nám vypomohli i bývalí zaměstnanci, kteří pracovali na hmotné nouzi ještě na městském úřadu, a dokonce jsme i měli určitou vypomoc v jeden den dvou pracovnic z Českého Těšína. Byli jsme 4, kteří jsme od čtvrtku do neděle pomáhali našim bývalým kolegům zadávat informace ze starého systému do systému nového. No a protože se vyznáme jednak ve spisových dokumentacích, tak ve starém programu, tak jsme vlastně pomohli ten proces urychlit. Ani to ale problém plně nespasilo a ani nemohlo. Poslední dávky se povedlo počítačově vyřídit až v neděli 29. ledna. Klienti, přestože většinou oceňují snahu úředníků, nejsou s fungováním nového systému Ministerstva práce a sociálních věcí spokojeni. Byla jsem tady teďka už po třetí, no a vlastně jsou tady dlouhé řady, že vlastně se čeká vždycky i ty 3-4 hodinky tady. A dostala jste sociální dávky v pořádku? Ne.
Nedostala, no. Vlastně ještě žádné nebyly, takže ještě čekáme. Vlastně kdy vlastně ten příjem bude. Celkem špatné, protože tady byly velké fronty, musela jsem sem chodit vícekrát, no, nefungoval systém, vypadovalo to, takže se opakovaně muselo chodit. Budou asi problémy s nájmem, placení nájmu, protože si budu muset půjčit, aby mi nevznikl dluh na nájmu. Úřednice musely v lednu zpracovat dávky hmotné nouze pro 507 klientů původních a dalších 55 nových žadatelů. Dohromady tedy přes 560 spisů, kdy pod hlavičkou jednoho se skrývají celé rozvětvené rodiny. Dávky se již neodesílají příjemcům prostřednictvím souboru jednorázově nebo v určité vlně, ale provádí se ta realizace při postupném zpracování každé jednotlivé dávky. To znamená, že ty toky peněz jsou individuální a odcházejí ty peníze průběžně. Distribuci provádí tzv. Jednotné výplatní místo. To však bylo koncem ledna přetížené a tak obvyklé lhůty. Jeden den pro doručení dávky na účet a asi 3 dny pro doručení poštou se 2x až 3x protáhly. Přesto už většina lidí údajně peníze má mít. Pokud jde o únor, ta situace bude zcela jistě příznivější. Bude znovu platit, že peníze již nebudou dostávat v jednotném termínu, lidé budou postupně platby odcházet a jsem přesvědčen, že celá situace v měsíci únoru už bude daleko standardnější, než byla v měsíci lednu. Například město už oznámilo, že zpoždění plateb za bydlení kvůli opožděným sociálním dávkám bude řešit individuálně. Na úřadech práce panuje dusná atmosféra. Jejich odbory vyzvaly ministra Drábka k rezignaci a když už nic, tak požadují alespoň plně funkční počítačový program. Doba, kdy frčela kuličková počítadla, už je přece jenom dávno pryč. Pomyslný poločas mají za sebou žáci základních a středních škol. V úterý se z rukou svých učitelů převzali hodnocení práce za první pololetí. Například na základní škole ve Skřečoně se na vysvědčení těšilo 236 žáků. 76 z nich dosáhlo na samé jedničky, 136 dětí prospělo s vyznamenáním. Nejvíce očekávané se stalo předávání vysvědčení u těch nejmenších. Pro 38 dětí bylo jejich prvním v životě vůbec. Zpravidla samé jedničky rozdávala paní učitelka i sympatický maňásek. Odměnou pro žáky všech základních a středních škol v Bohumíně byly pololetní prázdniny v pátek 3. února. Volných dnů ale bude celkem 10, protože už v pondělí 6. února začínají na Karvinsku týdenní jarní prázdniny. Pátrání po Josefu Garbovi z Bohumína, po kterém se 11. prosince loňského roku slehla zem, zavedlo policisty do meandru řeky Odry v Šunichlu. Právě tam se překvapivě našlo jeho jízdní kolo. 38 policistů speciální pořádkové jednotky z Frýdku Místku okolí metr po metru prohledávalo v rojnici. Navíc vůbec poprvé v kraji tady použili moduly propojené s nejmodernější technikou a novým pátracím softwarem. Josefa Garbu ani jeho tělo ale policisté nenašli. S opačným výsledkem dopadlo ve stejný den noční pátrání po pohřešované 30-leté ženě. Policisté ji objevili podchlazenou a trpící epileptickým záchvatem v jednom z vytipovaných domů. Skončila v péči lékařů. Po ženě pátrala speciální jednotka, policisté obvodního oddělení Bohumín i městští strážníci. Bohumín pokračuje v léčebných pobytech. Děti druhým rokem zamíří za čistým vzduchem. První skupina se sešla v pondělí 30. ledna. 23 dětí se rozloučilo s rodiči a zamířilo do Zlatých hor na Jesenicku. S tamním léčebným ústavem Bohumín spolupracuje vůbec poprvé. Na školáky i předškoláky tady čekají ozdravné kůry, včetně atypické speleoterapie v jeskyni. Děti se zabydlely ve 4lůžkových pokojích na 28 dnů. Město letos chystá 3 turnusy léčebných pobytů. Další start startují 8. února v Metelovicích pod Beskydí a 28. února ve Zlatých horách. Bohumín rodičům přispívá na dopravu a úhradu léčebného poplatku. V rozpočtu má na to 190 000 korun. Zajímavý pohled na svět mentálně postižených přináší film Svět je krásný. Na jeho premiéru dorazili ve středu v podvečer desítky lidí. Ve snímku, který se u nás v Bohumíně natáčel v loni v létě, hrají klienti místního centra sociálních služeb, konkrétně denního stacionáře a sociálně terapeutických dílen. Film natočil jejich úzký spolupracovník, nadační fond Přeskaluže. Projekt je v Česku unikátní a objeví se na mezinárodním festivalu Mental Power. Premiéru filmu doprovází
hodila divadelní scénka klientů a výstava fotografií ve foaje kina. O uvedení snímku na obrazovce Bohumínské televize jednáme. Pouhé 3 hodiny přijímal Moravskoslezský kraj žádosti o dotace na ekologizaci kotlů na tuhá paliva. Začal ve středu o 7:30 a skončil o 10:30 dopoledne, kdy příjem žádostí zastavil a výzvu uzavřel. Zájem byl tak velký, že domkaři okamžitě vyčerpali rozpočet projektu. Lidé podali 562 žádostí. Rozpočet společné akce kraje a ministerstva životního prostředí je přitom 20 milionů korun, což při maximální výši dotace odpovídá penězům pro asi 330 domácností. Školy už mají jasno v tom, kolik v září otevřou prvních tříd. Bude jich více než v aktuálním školním roce. Vyplývá to z prvních rozborů proběhlých zápisů. Nejvíce dětí přijme Masarykova základní škola v centru města. Do 3 tříd tam v září nastoupí 74 dětí. 2 první třídy budou otevírat školy ČSA a Skřečoň. Základní škola na třídě Edvarda Beneše vychází z nové koncepce a připravuje třídu 1, i když větší. Bude v ní kolem 30 dětí. 18 prvňáčků pak očekávají ve škole v Bezručově ulici u Železáren. Klidné mohou být také malotřídky, kde se zastavil pokles dětí. V Záblatí se těší na 10 a ve Starém Bohumíně na 13 prvňáčků. Celkově čeká ve městě nástup do první třídy 240 dětí. Větší zázemí a tudíž i pestřejší možnosti si užívá Centrum mladé rodiny Bobeš. Jednou tolik místa pro aktivity, hraní a vzdělávání získalo díky loňské rekonstrukci. Větší prostory si pochvalují nejen pracovníci centra, ale hlavně rodiče dětí. Město vložilo do úprav svého objektu, kde sídlí i další organizace, skoro 6,5 milionu korun. Malá šatna, společenská místnost a pouze jedna herna pro všechno. S tímto zázemím si museli v centru Bobeš ještě před 30 lety vystačit. My jsme při tom rozsahu nabídek aktivit, které máme, to je něco kolem 20 různých služeb, to už opravdu připomínalo trošičku vlakový řád jízdní, protože my jsme museli řešit, že jakmile skončila jedna nějaká specializovaná aktivita, tak okamžitě museli ti rodiče vyklidit tu hernu, nastupovali druzí, už to bylo neúnosné. Teď má Bobeš jednou tolik místa navíc. Z přízemí své aktivity rozšířilo i do prvního patra, rozlohou stejně velkého. Je zde velká a malá učebna, pracoviště pro různé specialisty a hlavně prostorná tělocvična upravená našim nejmenším na míru. O její využití není nouze, třeba jako ve středu dopoledne. Dneska máme cvičení rodičů s dětmi a ta aktivita spočívá vlastně, že rodiči si hrají s dětmi, různé říkánky, rozcvičky, potom běhání, prostě takové hry, zábavné hry pro děti. Je to super, protože tady vlastně jsou úplně všechny hračky k dispozici na hraní, na to cvičení. Je to samostatné nahoře, nejsme rušeni zvonkem zvedle a tak dále, nějakou aktivitou, která byla v té malé tělocvičně. Větší prostory umožnily rozvoj nejen hromadných aktivit, ale i těch komornějších. V této nové místnosti třeba funguje poradna rané péče, kdy odborníci docházejí za rodiči a konzultují zdraví a vývoj dětí. Díky oddělenému zázemí se nerušeně schází i skupina s dětmi v náhradní rodinné péči. V současné době můžeme nabízet několik až 4 aktivity, které probíhají vlastně v jedné budově souběžně. To jsme samozřejmě, o tom se nám dřív ani nezdálo, takže příklad uvedu, třeba dnes bude v jedné místnosti probíhat cvičení pro rodiče s dětmi, v druhé místnosti je tvoření, v další místnosti je naše malinká školička a samozřejmě ten dolní provoz toho neřízeného setkávání, kde si maminky můžou jenom přijít povídat, dají si kavčo, tak toto všechno souběžně v jeden čas je možné zrealizovat. Centrum mladé rodiny ve městě funguje 13 let. Přestože baby boom je pryč a ekonomická krize se stala pro mnohé rodiče demotivační, v roce 2011 návštěvnost zařízení rostla. Navštěvuje nás okolo 500 rodin ročně, tak to je pro nás samozřejmě milým překvapením a jsme tomu rádi. Bobeš nabízí volnočasové aktivity pro děti od 6 týdnů zhruba do 4 let věku. Na pohybová cvičení a plavání přispívají zdravotní pojišťovny. Sklouzat.
Stolnímu tenisu v Záblatí se daří. Další body za výhru se tamní družstva připsala v sobotu 28. ledna. A tým porazil v regionálním přeboru Baník ČSA Karviná. Nově sestavené Bčko hrající regionální soutěž zdolalo Orlovou. Letošní ročník je pro oddíl stolního tenisu TJ Sokol Záblatí zatím nejlepším za poslední léta. Nejprve čtyřhra a potom každý s každým. Zápasy ve stolním tenisu se v Sokolovně hrají jednou za 14 dnů. Tentokrát byli naši hrající v modrých dresech v Přesile. Karviná přijela jen ve třech. ČSA Karviná a je velmi silný soupeř. Teďka je vlastně na třetím místě tabulky a bude to opravdu těžký zápas. S Karvinou máme bilance takové, že vždycky nás většinou poráželi. Ale teďka vlastně máme od letošního roku novou posilu v Záblatí, pana Josefa Chlapka, je to divizní hráč, takže si myslím, že bychom měli vyhrát a uspět s Karvinou. Den předtím Ačko zdolalo Český Těšín 11-7. Body za výhru dodali na sebejistotě a pomohli i v sobotním utkání. Ve čtyřhře si naši poradili s Karvinou 3-1. Dvouhra pak nabídla na naší straně 12 vítězství a 4 prohry. A tým Sokola Záblatí Baník ČSA Karviná tedy celkově 14-4. Výsledek potvrdil úspěšné tažení Ačka letošním ročníkem přeboru. My Sokol Záblatí Ačko hrajeme regionální přebor karvinské soutěže. Ty soutěže se dělí vlastně pod tou krajskou soutěží na ostravská soutěž, karvinská soutěž, opavská a frýdecká soutěž. Minulé léta jsme vždycky skončili, jsme vždycky hráli na tuto páté, šesté místo tabulky, ten střed, no ale tím, že máme teďka tu novou posilu divizního hráče, tak jsme druzí, tak bojujeme o ten postup do té vyšší soutěže. Po letech má oddíl stolního tenisu Sokola Záblatí také B družstvo. Na podzim úspěšně vstoupilo do nižší regionální soutěže. V sobotu se jeho hráči postavili proti papírově slabšímu D týmu Slavie Orlová. S Orlovou se zpočátku vyvíjel nemoc lichotivě, hlavně pro nás, pro ty mladší, ale jakmile jsme ukázali, že máme trošku natrénováno a soupeř zjistil, že nebudem tak dobří a my jsme vycítili, že to zjistil, tak jsme získali takové základní sebevědomí, které nám umožnilo ten výsledek úplně překlopit v ten náš prospěch. No. Nováček regionální soutěže o víkendu zabodoval, nad Orlovou vyhrál 14-4 a v neděli přidal v dalším kole výhru 12-6. B tým Sokola Záblatí se díky tomu dostala do čela průběžné tabulky. Pozici si domácí výhrou upevnilo také Ačko. V průběžné tabulce se stále drží poblíž jejího čela a pokukuje po nejvyšší moravskoslezské soutěži. No, budeme muset projít, pokud skončíme opravdu na tom druhém místě. To samozřejmě to druhé místo musíme si uhájit, protože ti soupeři jsou opravdu silní. Tak budeme hrát s mužstvím, které skončí na druhém místě v opavské soutěži. A pravděpodobně to je Haď nebo Děhilov v ostravské soutěži s mužstvem, které na taky druhém místě tabulky. To je pravděpodobně Mariánské hory a ve frýdecké soutěži buď Friedland nebo Frenštát. Takže s těmi mužství se utkáme o baráž a první postoupí do krajské soutěže. Baráž se bude hrát až na jaře. Do března je totiž na programu jarní část základní soutěže. Další domácí zápasy čekají na obě družstva v Sokolovně v Záblatí v sobotu 25. února. Muži HC Bohumín o víkendu sehráli nejlepší zápas této sezóny, když doma poprvé vyhráli a zdolali Studénku 3-2. Jejich nejvěrnějšími fanoušky jsou ti úplně nejmenší a vlastně kluboví kolegové zároveň. Jde o přípravku a druhou třídu, nejmladší hokejisty ve městě. Klubový Potěr trénuje dvakrát až čtyřikrát týdně. To, co umí na ledě, nedokáží ani mnozí dospělí. Nejmladšímu jsou 4 roky, nejstaršímu 8 let. Přípravka a druhá třída je jedním ze dvou mládežnických týmů HC Bohumín. Základy hokeje se tady od loňského října učí 25 dětí. Když přijde úplně nový člen, preferujeme, aby byl těch prvních 14 dní s rodičem, mají na to vyhrazené celé střední pásmo. A jakmile ten kluk se zdokonalí, už má první kručky, už se ho snažíme vtáhnout do kolektivu a pak to jde strašně rychle, už to jeho další rozvíjení. Jak vypadají třeba ty úplně první tréninky na počátku sezóny a potom po tom půl roce? No, ze začátku sezóny se snažíme věnovat abecedě bruslení, což znamená, že děti učíme jízdu na obou nohách, na jedné noze, v dřepu a rozvíjíme vlastně různé techniky bruslení.
Teď zhruba po půl roce na ledě už malí hokejisté s přehledem zvládnou i složitější věci. Na tréninku v úterý odpoledne se například zdokonalovali v objíždění kůželů a v nájezdech na branku. Největším oříškem jsou prý obraty a brzdy. U těch malých dětí si zakládáme hlavně na bruslení. Hokej je o bruslení, kdo umí bruslit, kdo je bruslář, tak umí hrát do těch rukou. Ty děti to stejně dostanou až v průběhu let, v první, v druhé, třetí třídě, trošku do těch rukou, ale základ je bruslení. Letošní ročník patří i díky podpoře klubu mezi dětmi k nejpočetněji obsazeným. Společně s 21 chlapci si na sebe oblékají hokejovou výstroj také 4 dívky. Dávali jsme góly a moc jsme se těšili, jak jsme dělali překládání. Ještě jsme jezdili kruhy a na to jsme se těšili. Nejvíc fandím, tak to je Bohumín a můj oblíbený hráč, tak to je Jágr. Aspoň si zahrajem a hlavně, že si hezky zahrajem, protože hokej je naše nejlepší zábava. Přípravka a druhá třída trénují v pondělí, úterý, čtvrtek a pátek, vždy od 16:30 odpoledne. Noví členové se mohou přihlásit i v průběhu sezóny, případně od října, kdy začne nový ročník soutěží a turnajů. Ty totiž existují i pro takto malé děti. Část těchto kluků hraje krajskou ligu přípravek druhých tříd. Tady k těm druhákům se daří velmi dobře, většinu zápasů jsme vyhráli, v sezóně jsme zatím prohráli jenom 2. A pro ty nejmenší v rámci tréninku většinou v úterý a v pátek za náma dojíždí kluby z Orlové a z Karviné, kde hrajeme přípravné utkání úplně těch nejmenších začínajících hokejistů, co znamená od 6 let níž. Jakmile tito hokejisté odrostou, mohou přejít do soutěže žáků čtvrtých tříd ve věku kolem 10 let. Pro starší děti aktuálně v Bohumíně družstvo není. Základna se vesměs rozpadá poté, kdy žáci odcházejí do klubů v okolí. Snad to pomůže změnit takto intenzivní práce s mládeží i lákadlo v podobě krajské ligy mužů, která se u nás nově hraje. Nenáročné cviky vhodné pro seniory a méně pohyblivé cvičence. Taková je jóga na židlích, která probíhá každé pondělí v salonu Mareška, stejně jako 6. února. Začátek je v 16 hodin. O účast v noci s Andersenem a hlavně o možnost přespat mezi knížkami v knihovně bojují po celý únor malí čtenáři. Stačí získat nejvíce bodů při vědomostních kvízech. Každý všední den mimo středu. Podrobnosti najdete na webu knihovny. Krteček, Tom a Jerry i další pohádkové postavičky se o jarních prázdninách objeví na plátně kina K3. Mimořádná dětská představení nabízí malý festival pohádek. Každý všední den vždy od 10 a od 16 hodin. Krajská liga v ledním hokeji vstupuje do play-off. Muži HC Bohumín odehrají domácí zápas ve čtvrtek 9. února. Přijďte je povzbudit. Utkání začíná v hale zimního stadionu v 18 hodin. Po zprávách připomínáme znění letošní první soutěžní otázky magazínu Kdo ví odpoví. Vyhrát můžete zajímavé ceny a pokračují rovněž informační kampaně, stejně jako volný cyklus kulturní památky Bohumína. Zprávy číslo 6 končí, ovšem vězte, že už teď pro vás se připravujeme ty v pořadí 7. Na viděnou za týden.